Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. V dnešním videu se pokusíme hypnout Gold 1, tak jo, jdem na to. Kam bychom tak padli, hej, já bych padl Pleasant Side a slyším tak lidi. Okay, mám friky, jo, dobrý. Už bylo 12 hapek, proč jsem ho nezabil shotgunu? Ok, padám znova ta Pleasant Pizza, přes shotgunku, tady zase střílí. Mám tady i pak tyhle bomby, první hodím díl. Dobrý rep, to byl nullback, ale já jsem ta taky, takže tak, tam je. Kámo, tak to bylo totálně tak. Jsi měl aj nějaké matro, co se hodně hodí, hej. Dobrý rep, ok. Dobrý rep. Dostal a za 105. Přesně o tom říkám a on mě teď zabil, kámo. Já už ho vidím, Dobrý rep. Kámo, tak to, co měl zabít. Asi, ne. Ne, on mi ujel. Nějaké shieldy, i minička a sniperku, to se hodí, že jo? Yes, máme skarouše, by se dalo říct. Ještě aj bandáže, nice. A tady máme už rovnou aj tapka, jo? Dobrý rip. A je, žize, kam? Yes, dobrý rip, on mě teď úplně neví. Yes, ho zabila zóna. Ty, ne. Rychle potřeba takovou bandáže, já nechci jich cípnout. Ještě aj bandáže, nice. Mám štěstí, že mám ty bandáže, kdybych je neměl, tak jsem nejvíce ryb. Mám aj minička, takže celkem pohodka. Yes. Tak co? No tak já jsem ho tam třeba vůbec neviděl, no tak nevadí, hej. Ok, ale máme gold, nice. Máme gold, ještě k tomu 23%, což je celkem nice. Ok, takže asi pro dnešní věci, jako by to bylo vše, pokud se vám líbilo, budu moc rád, pokud zanecháte like s odběrem a mějte se pěkně a čau.